Zřícenina hrádku Jinčov je pravděpodobně nejmenším hradem na území dnešní České republiky. Nachází se 8 km východně od slavnějšího hradu Křivoklátu. Hrad byl založen ve 14., ale dost možná i v polovině 13. století. Zřícenina hrádku Jinčov, zvaného také Jinčov na Křivoklátsku, pochází pravděpodobně ze 14. století. Ono to není známo, protože na to neexistují žádné záznamy a žádné důkazy. Podle dispozice této stavby se soudí na to, že se jednalo pravděpodobně o lovecký hrádek, který se nachází na úzkém skalním ostrohu obtékaném potokem Vůznice. Celá tato oblast je v současnosti také národní přírodní rezervací. Vůbec první zmínka o Jinčově pochází ze soupisu z roku 1686, kdy bylo křivoklátské panství převáděno z hraběte Jana Adolfa ze Schwarzenberka na Arnošta Josefa z Valdštejna. Už tehdy byl hrad popsán jako starý a pustý. Nevelký hrad se sestává ze dvou částí. Z obdélníkového paláce, ve kterém je zachované klenuté okno a do něho se vcházelo prvním patrem, a z oddělené čtyřboké věže. V přízemí obytné budovy jsou zřetelné dvě místnosti. Celý hrad je dlouhý 17 a široký 9 metrů. Vchod do obytné budovy se nachází na jihovýchodní straně hrádku. V doposud zachovalých zdech z četičového lomového kamene se nacházejí kapsy, ve kterých byly uloženy dřevěné stropové trámce. O historii tohoto hrádku toho není moc známo, ale má se za to, že zanikl pravděpodobně v 15. až 16. století. Fakt, že Jinčov zůstal po svém opuštění dalších 600 let poměrně zachovaný, je zřejmě důsledkem toho, že se nachází relativně daleko od nejbližší obce Běleč a tamnější obyvatelé nevyužívali jeho stavební materiál pro svá obydlí, což se v případě některých jiných památek v minulosti stávalo. Věž v severní části hradu má v půdorysu zhruba 8x10 metrů a její zdi jsou silné více než 2 metry. Podle rozměrů byla také věž pravděpodobně obytná a vcházelo se do ní v horní části. V roce 1998 vznikl spolek na ochranu hradu Jinčov. Ten vykonává záslužnou činnost tím, že sjednocuje lidi, kteří mají úzký vztah k české historii a snaží se hrad zachránit a jeho okolí zvelebit. Ke zřícenině hrádku je dobrý přístup malebnou křivoklátskou přírodou. Nedaleko je možno zaparkovat auto a potom jít asi 1 kilometr podél potoka Vůznice. K samotnému hradu je potřeba vystoupat úzkou pěšinkou, vedoucí z podhradí, kolem vchodových dveří, až nahoru k věži. Po druhé severní straně skalního ostrohu je možno sestoupit dolů k Vůznici a obdivovat její čistou průzračnou vodu. O něco níž jsou na potoce rybí sáčky a ještě dál se Vůznice vlévá z levé strany do Berounky. Potok Vůznice, který pramení několik kilometrů odtud u Bělče, tvoří kolem jinčovského skalního ostrohu meandr a dál se stáčí k jeho východu. Návštěvou hradu Jinčov tak můžeme spojit zajímavosti české historie a jejími mnohými nedochovanými fakty s krásami současné křivoklátské přírody.